Romane, uvidí trošku, my nevidíme. Děkujem. Děkujem. Máte viděl se lajna, pojď. Jako nejhorší párta stojí, to je to, že jo. To je jako sebekritiku umí. Ne, ale jako, já když zase budu upřímnej, tak přesně takhle jsem to myslel. Zase má ty sebe kritika se A ono to je jako, protože tam to je stabilní, a najednou oni cítí, jo, a najednou, jo. Najednou. Promáchnout, ale pak říkám, nevím, jak vy to berete. Thank you.
Já jsem chtěl sedět jako on, tak já můžu. Já vím, ale už nemám. Kopí mu asi ne. Já jsem chtěl udělat taky, ale nevyšlo mi to.
bylo těžký, protože z Anyho se staly 2 metry čtvereční a to nevíš, kam to teče. Kákal jak a Janošík. Míšo, ty máš teda podporu v týmu, to je... Jako to musím říct, že mě docela přesáhlo,
říkáme čurifunda. Jo, ano, to je jako žaludy. Takže já jsem si cikorka je, ale to je nějaký obecný. To je to cikorka, ale že to bereš na hudu? Víš to, to vypadá, jako kdyby si... Jak byliny. Kdyby si rozebral kůru. No. Dva, dva. Na tebečku byly dva dobyhy. Ano, na bílý prodej byt 5 plus 1 v Mostě za 50 tisíc s výhledem na Bono. Ani na výšku vedeš. Dobré. No. Cože? Přesně na toho jsme čekali tady. Dobrá práce, Hany. Ona má přesýpací. Ty mi dává. Už to mě přivážili, jako fakt jako tohle nedá. Je těžší, než jsme si mysleli. Ani podpora tvého týmu je jedinečná teda. Už by si měl hrát za někoho jiného. Ten blbej, co unese, ty vole. Odrabe,
oni mají tři řady. První mají za nějaký 450. To je kafe, který tak akorát... Pojď, Macka, pojď! Pojď, Macor! Pak to druhý, to už no, já čtáč, ale furt je to hrozně, hrozně popravený. Pojď, Maci, pojď! Ale já jsem ve firmě 10 let kafe nekupoval, protože vždycky přijeli kluci z Delonghi na veletrh a řekli, říkám, co byste tak kluci chtěli, oni na to ukázali a říkám, fajn, 12 kilo, tam je to se dvě dolů. A co tě brání furt? Ona mlátí mě, jako. To je standardní postup. To Slovenka. Pojď, no, pojď! Já jsem dala telefon a myslím si, že to stačí. Slovenky jsou takový divoký, na to si zvykej. Jsem se ospravil. Já teda nevím, jako, že to taky není Slovenka. Motivace snad ne, my tady taky většině nebudeme. To bylo hozené. Ta motivace, no to je to. A potom máme tebe. Teď to nebylo potřeba. Jediný, co můžeš zažít, je, že tam zezadu nějaká černá červená tečka za kurva! To je všechno. Ale když jako kaučuješ, tak od tebe nebudu čekat žádný myslím. To je krásný odpal. Radže nás jen tam přijde, nás jen tam ale ví. Protože přes Roma.
Romana není vidět. Ale on říkal, že teď už bude stát tak stranou. Tak teď jsem dožil až v druhý metě, tu, tak přece vidíš, ne? Protože jsi se nechal zlákat. Jaký zlákat, ty vole. Tak jsou tam hrajou pěkný holky, ty vole. Je? Já u nás. Mně se z toho týmu nechce ani ven dneska. Já se tím nedivím. Takový micány, co máme, Vy? To víš. A Marty, samozřejmě. To nevím, co mě spojí. A to běhá Martin. Na pol štátku. Ale krásný odpal Burtič, krásný. Musíš jet amerického operátora, musíš jet VPN, aby se z Evropy na té stránky mohl podívat. Protože když se podíváš v odsách, tak ti to napíše, že tato stránka je blokována federálním úřadem USA. No, přitom je to debilní obchod se sportovním vybavením. Na Amazonu je hovno. Tam dáš, že chceš rukavice 14. Ale krásné, je to 14, a když na to klikneš, tak je to 12, 11. Ano. Takže jsem řekl špáci, tak máš na nějaké prinsky. No tak nakonec si těšný. To si to úplně na krajíček. Ale nejlepší byl Tomáš Dělan, který si koupil za 5000 léček červenou rukavici a byl na tom jednom turnaji v těch domažnících a hotelovi nejlepší. Ale pak máme asi kolem 45. U mě se chceš sejít? No, pojedeme na Karlovice. Podobně jako ty. U mě se dá zaparkovat, kolik aut bude. No, do mě. 4 roky jsem, 4 roky tam, vidíš, Maria. Já, Mareček,
nechal. Tam pán Mareček si říkal, že to je ale z Kralovic musí do Rakovníka. Tam je veliká vůbec. Tam je svátí obříky. No tak to vám máme na Prahu. No, já jsem navrával. Já teďka přes Prahu úplně super, za 2-4 hodiny jsem to zhruba, že prostě. Jsi jako Mostecké. To do Lajní. Co pak je teďka? 40 let dostí, tak jsem to zjistil. Já prostě dávám na úterý placu na auto. Tak se sejdem, tak se sejdem zase nahoře jako vždycky. Na kradě musíme si dořešit, kam narveme Gonzi a tady Kaučevo. A co na cvičení? Tak Beza tam už je taky přijel. Ještě, ale najede aspoň něco. Důry? Důry. Jede tak ostatné s náma. Ale ten jede s Příbramy. To bych nějaké nadále. Nebo Gonzi, budeš se s náma fouky a budeme... A Peťa hezkej, Peťa hezkej! Je to auto strašně potřebuje. Marty je Uber. Řidičky nedomácí, musí dobět. My silný, pojďme do předu. Fajn, řidičky. Co? Jo, já stejně říct. Jedním se dostaneš maximálně na jedno. Jestli to ročně nebude, vždycky mu to skočilo do rukavice, ne? Pardubice, že jo? Ještě pan je Svařák. Ne, Svařák je předtím, druhýho. Ne, Svařák nemůžu. To je příští týden. To je škoda, já budu slavit narozeniny prvního. Já jsem odpůjný. Zapomeňte asi něco růžovýho. A to se bude Adela už pardubice. Já jsem na Zemanáče Zemana, Zemanáče Zemanáče.
mají tam, mývají tam halušky, kartera. Sobota, vole, to musím. Jo, vlastně jo, to je v tom Penny, jo. Já jsem jenom, jsem se tam na sučku. Nebo si pobyt na hry, co? Co, pokrujeme se tam. Ten má všude a to hodí na nohy. Jo. Univerzální rozhlášení. Každýho chlapa, no to mi to tam musíš prostě narvat.
před 20 minutama. Myslíte, že ten stav na chvíli tam bude správný? Kluci, myslíte, že to píšete dobře? Určitě nemá nálepku. Ta už je tak stará, že ta ji nepamatuje. Ta je z takových materiálů, že na to není ani tabulka prvků. Já nevím, ale ta tvoje asi taky, jo. Krásný, Niku. Druhý vejn na ní dal. Dal jí to je. Ale prohráli oba dva. Já si s Martinem do večeři. S Martinem si dáme nějakou dobrou lahvičku.
To tam měla, ale jenom. Proto nezal, protože to byla malá, ne? Vy to měla i tu druhou ruku, já to viděl. Na sebe si myslel, že se mi to dobře hodilo. Na dole, na dole! Peťa, pojeď, Peťa, pojeď! Pojď, Peťa! No, koho prvního nedal, že to trefil hned do půlku. Pojď, Peťa, pojeď! Nejste tlačený, ještě, že jsem to tam dal daleko. Já myslím, že ho máš, člověče. Říkaj, co vy, tu jsme pozorovat, tady říkám, že už má. 10 minut. Ale já jsem bohužel věděl, že to je ten plot nikdy. Tiše, Zumřík potřebuje absolutní klid. Ani pozbuzování. Pěkně, Maťa, pojď. Točí se. Nejvyšší. Ježo! Pojďo! Co robíte? Půjčaj! Proto stojíte pod lobtu a víš? Ale my jdeme rád. Tak, je to odklidit aspoň ty vole, nebuď tak zvyklé. No pozor. Dobrý, ale pokud nejsem na hřišti, tak je to dobrý, ale v tom hřišti to už bude takový. No si jde furt teď, nebo nebyl. Trenér řek. No, to mi vláčí. A to se mi to rozpadlo, ti to. Třeba když běží běžet na dva, tak vidíš to? Vidíš to, čemu to tady směřuje? Jenže pak jednou to má být právě, jednou bylo tam na dva se hrálo. No, když jsem to všechno viděla. Jo, ale já jsem stál u dvojky. Imaginárně jsem tam stál. Tak daleko si nedoběh. Pohodě.